Zdravím všechny čtenáře portálu Život bez hranic. Na našich stránkách je již k dispozici článek pod názvem Máte v sobě více, než je potřeba. Připadá vám v životě, že je od vás více požadováno, než je potřeba? Je to pocit, s kterým se setkal téměř každý úspěšný člověk alespoň jedenkrát za život. Přečtěte si náš článek a zjistíte, co udělat, aby vás tenhle pocit již nepotkal a vy jste byli schopni skvěle jednat v jakékoliv situaci, kdykoliv bude potřeba.